Strana 25, budeme pokračovat v převodech jednotek, jednotek hmotnosti. Dívám se na první cvičení, přečteme si zadání, převeďte jednotky, metrické centy, kilogramy, tak na to si vezmu tu tabulku z minulé stránky z předešlých videí a tady použijí tuhle tu část. Kilogramy, metrické centy, tuna. Aha, takže kilogramů. 100 kilogramů je 1 metrický cent, 10 metrických centů je 1 tuna a 1000 kilogramů je 1 tuna. Dobře, tak se na to podíváme. 320 metrických centů jsem tady a na kilogramy těch je 100 krát víc. Dvě nuly k tomu 32. 000 kilogramů. 65 000 kg jsem tady na metrické centy, těch je 100 krát méně, dvě nuly pr pryč 650 metrických centů. 17 metrických centů na kilogramy krát 100 700. 7800 kg na metrické centy tak. Ano, a napovídáte mi 78 metrických centů. Kilogramy tuny, takže tady je tisíckrát. Tisíckrát méně, tisíckrát více. Z 14 tisíc kilogramů, takže to je 14 tun. 9 tun, 9 tisíc kilogramů, 6 tisíc kilogramů, 6 tun. Juj, 53 tun krát tisíc. 53 tisíc. Tak toto byla část, kterou jsem za pomocí tabulky vyřešil já, a tuhle tu spodní vyřešíte vy. Na chvíličku si přerušte video a za chvíli se do toho pustíme společně. Tak jak jste se vypořádali s tunami a s metrickými centy? Tady jsou metrické centy tuny, takže už jsme si říkali, 10 metrických centů rovná se jedna tuna, takže těchto těch tun je větší než metrický cent, nebo má větší hmotnost, takhle. Takže 10 krát víc, 780. 2340 metrických centů na tuny, takže zase 10x méně. 234. 5280 tun na metrické centy, tak pozor. Krát 10, takže 52 tisíc a jenom 0 k tomu 800. Tak, jedeme dál. 570 metrických centů na tuny, 57. Máte to, to taky? Tak uvidíme, až si to zkontrolujeme. A teďka, kilogramy tuny, tak to je s tou tisícovkou. To je 81 tun. A teďka zase kilogramy metrické centy, na to se musím podívat. Jo, to je 100x, takže 6 metrických centů tu na metrický cent. Takže to je 10, takže to je 9300, metráku je více. Metrické centy kilogramy to je 100 krát, 100 krát víc 4800. 4800. Tabulku dám pryč a podíváme se na řešení. Procházím to všechno. Tak, máme to. Tak tohle bylo procvičování těch jednotek, které nejsou úplně tam v té tabulce mezi základními kilogramy, metrické centy a tuny. Takže doufejme, že tyhle hodně používané jednotky jste si procvičili.